je to riska. Ale jako ne takový, že to nečeká. Nasranej sport! Ne, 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 Edvarde, řekni něco. Musíš vysvětlit, proč jsi upír. Já nejsem upír. Jseš upír. Co? To si myslíš jenom, že jsem upír, já nejsem upír. Ne, jsi upír, kámo. Ale ne, brázi. Ale jsi to pamatoval. Ale to je, jsi upír.